Vítejte u další epizody podcastu Detailingová terapie. Dneska se podíváme na detailery, které jsou nezbytnou součástí detailingu, už jenom z toho názvu. Detailery okamžitě zvednou lesk vašeho auta, můžou se používat i pro rychlou údržbu, doplnění ochran a tak podobně. Dneska si rozdělíme detailery na 3 základní skupiny. První skupina budou tekutý vosky v rozprašovačích, další skupina budou detailery bez keramické složky, bez SiO2 a třetí složka, moudří už vědí, budou to detailery, keramické detailery se složkou SiO2, který právě se skvěle hodí pro doplňování ochrany mezi použitím sealantů například. V rychlosti si projdeme aplikaci. Detailery se aplikují velmi, velmi snadno, zvládne to úplně každý. A když říkám úplně každý, tak myslím úplně každý. Začneme tím, že auto by mělo být dokonale čistý. To znamená, nestačí ho jenom opláchnout na bezkontaktní myčce, musíte ho umýt rukavicí mikrovláknovou nebo mikrovláknovou houbou, zkrátka musí tam být ten kontaktní prvek, abyste zbavili auto i traffic filmů, vlastně silničních nečistot, které nejdou odstranit tlakovou vodou a bezkontaktně. Potom už přichází aplikace detailerů. Začneme tím, že produkt nastříkáme do jedné z mikrovláknových utěrek. Budeme potřebovat nakonec 2. A tím, že do jedné nastříkáme produkt, tak ho rozneseme po celém dílu nebo po části auta, kterou zrovna chceme ošetřovat detailerem. A druhou suší utěrkou, respektive suchou utěrkou, doleštíme do vysokého lesku. Detailery nezanechávají šmouhy, povrch bude krásně hladký, takže to bude velmi jednoduchý. Časté chyby, které se při aplikaci dějou, jsou, že zvlášť v letním období lidi detailery stříkají buď na horký lak, anebo to dělají na sluníčku. To jsou 2 základní chyby. Když to stříknete na horký lak přímo na lak, taky se to dá, nedoporučuji to ne z důvodu, že tomu laku to vadí, ale kvůli tomu, že si zastříkáte vlastně všechno okolo. Jo, vy chcete ten detailer jenom na lak, ale zastříkáte si okna, plasty, vesměs všechno okolo. A pak pokud si zastříkáte okna, tak budete muset ty okna potom vyčistit. Přiděláváte si zbytečně starosti s tím. Oproti tomu, když si to stříknete přímo do mikrovláknové utěrky, rozleštíte, tak o to snadnější to potom všechno máte. Ve chvíli, kdy stříknete detailer na sluníčku na horký lak, tak vám tam zůstane stříkanec, který okamžitě vyschne a následný odstraňování toho stříkance bude daleko náročnější, než tomu předejít, zajet si do stínu, nechat auto trošičku schladnout a potom to aplikovat přímo do mikrovláknové utěrky a nestříkat přímo na ten lak. Na sluníčku úplně obdobný problém. Jo, takže na to si dejte velký pozor. Obecné složení všech těch částí. Začneme těma tekutýma voskama. Tekutý vosky mají oproti ostatním detailerům trošku jiný složení. Tekutý vosky jsou složený hlavně z polymerů, což je syntetická část vosku. Tam se pohybujeme někde mezi 20 a 30%. Ty polymery vytvářejí ochrannou vrstvu a zároveň trošku odpuzují vodu. Pozor, rozhodně se to nedá srovnat s keramickou složkou. Následně po polymerech mají přírodní vosky, tam se pohybujeme někde mezi 10 a 20%. Ty dodávají hloubku, zvlášť na metalických tmavých barvách, dodávají tu hloubku toho laku.
A nakonec obsahují dvě poslední složky. Jedna je aromata a stabilizátory mezi 5 a 10%. Aromata, tak tam asi nemusím nic jiného říkat. Jde o to, že ty produkty krásně voní, většinou po nějakým sladkým, velmi často tutti frutti, žvíkačky a podobně. Třeba značka Carscope, tak tam má detailer z vůní pánský vůně. Že nám to relativně hezky voní, takže i takovýhle specialitky jsou. Nakonec 40 až 60% podle toho, jaký produkt je voda. Voda je ve všech detailerech většinou od 50% nahoru. Je to nezbytná složka. Druhá sekce, kterou si projdeme složení, jsou detailery bez keramické složky, to znamená detailery, kde velmi rychle zvednou lesk, většinou nepřidávají žádnou další ochranu, po případě tu ochranu přidávají jenom v řádu několika málo dní. Ty produkty jsou určený na finální lesk, finální doleštění, nejvíce používají na nějakých výstavách, srazech, po případě na předání zákazníkovi a tak podobně. Detailery bez SEOčka jsou složeny z 15 až 25% polymerama. Ty už jsme si řekli, co způsobují uvozku. Pak povrchově aktivní látky. Povrchově aktivní látky pomáhají k tomu, aby se rovnoměrně rozprostřely po celém tom povrchu, který chceme ochránit, a zároveň lehce čistí drobné nečistoty. Ale ty drobné nečistoty už byste tam při aplikaci detailerů vůbec mít neměli. Jo, všechny detailery, tekutý vosky aplikujete už na čistý auto, totálně čistý auto. Pak máme samozřejmě 5 až 8% aromata a stabilizátory, stejný jako u tekutých vosků. Aromata zlepšují uživatelský zážitek, bych řekl. Je to, aby vám to prostě krásně vonilo. Čím hezčí vám to bude vonět, tím líp se vám s tím bude pracovat. A stabilizátory jsou k tomu, aby celou tu směs udrželi v kondici, aby se vám třeba nějaká složka neoddělovala, nebo nějaká složka, aby se vám nevypařila a tak podobně. Jde o to, aby celá ta směs fungovala tak, jak byla navržená po celou tu dobu aplikace při běžným rozsahu teplot, to znamená třeba od 40 do 10 stupňů, od 10 do 40 stupňů, aby ta směs při těch teplotách fungovala tak, jak byla navržená. A 50 až 75% je voda. A poslední jsou detailery s keramickou složkou. Tady hlavní prim hraje samozřejmě ta keramická složka. Podle toho, který produkt se pohybujeme od 10 do 20%. Ta keramická složka přidává hydrofobní efekt a přidává lehkou ochranu. Většinou se tyhle detailery používají mezi aplikacema třeba keramických sealantů nebo mezi aplikacema některých jiných produktů. Může to být keramické ochrany, sealanty, zkrátka přiživující detailery, aby ten efekt byl co nejlepší. 10 až 20% jsou polymery, zase zvyšují lesk. Stabilizátory a aromata jsou 5 až 10%. To už, jak jsme si říkali, vlastně jsou k tomu, aby celá ta směs držela pohromadě, a 50 až 70% jsou povrchově aktivní látky. Udělal jsem si tady poznámky, které produkty jsou k čemu určený. Tekutý vosky jsou určený hlavně pro auta, které nemají žádnou ochranu na sobě, nemají na sobě žádný sealant ani nic podobného a vyžadujeme co nejlepší lesk na tom autě. Jo, jsou to produkty, které jsou primárně určený k tomu, aby zvedli lesk a přidali krátkodobou ochranu tomu laku.
třeba zrovna na nějaký sraz nebo na něco takového. Vím, že zítra pojedu na sraz, auto běžně celý rok nějak neošetřuju, tak právě použiju tekutý vosk, aby na tom srazu to auto vypadalo relativně hezky. Potom detailery s SEOčkem, tam, jak už jsem říkal, jsou k tomu, aby doplňovali ochranu třeba zrovna sealanty mezi reaplikacema, mezi revitalizacema. Následně tady máme rozdělení a složení různých produktů. Už se bavíme o konkrétních značkách, takže jdeme na to. Detailery bez SEOčka, to znamená detailery, které jsou určený k tomu, jenom aby zvedli lesk toho auta na předání, na srazu nebo kdekoliv jinde. Jsou to takový ty šmrdlátka, aby někdo třeba detailery používá k tomu, že když auto umeje, třeba na bezkontaktní myčce nebo kdekoliv jinde, tak aby ten z toho výsledku byl ještě spokojenější, tak právě na finále použije ten detailer, na to finální doleštění v uvozovkách, ono leštění je leštění a leštění, ale na to finální doleštění tak, aby ten pocit z toho krásně umytého auta byl ještě lepší a měl z toho fakt krásný pocit. V dnešní době Instagramu, aby si udělal fotku na Instagram. Ale teď už k finálním složení. Když už jsme u finálního, řekl jsem to teďko několikrát, Auto Finesse Final. Každý si myslím, že ten produkt zná, je v několika různých aromatech, jak jsem říkal, u detailerů jsou ty aromata zásadní, a bavíme se tady o složení 20% jsou polymery, 8% povrchově aktivní látky, 5% stabilizátory a 67% voda. Ta voda u toho finálu je relativně velká. Dokáže se mu rovnat akorát Detourner Finish Quick Detailer, který má ještě větší podíl vody. A druhý, co jsem vybral, je Soft 99 Luxury Gloss. Tady jsme 22% polymerů, o 2% víc než finál, 5% povrchově aktivní látky, to je trošičku míň, 8% stabilizátory, to je zase o trošičku víc a 65% voda. Ten produkt dodává, díky tomu, že má větší procento polymerů, tak dodává takovou ještě větší jako hluboký lesk na těch metalických lakách. Je to fakt... Člověk, který používá jeden detailer, to moc nepozná, ale lidi okolo aut, který vyzkoušeli jako několik detailerů, tak si dovedu říct, který se na to zaměří, že by to mohli poznat. Další produkt máme tady Koch Chemie Finish Spray Exterior. Tady máme 18% polymerů, 7% povrchově aktivní látky, 10% stabilizátory a 65% vodu. Ten produkt je trošičku univerzálnější, dá se používat při různých příležitostech, jak na to finální načančání, tak se dá používat i třeba při různých dokončovacích pracech a tak podobně. Díky tomu, že má relativně malý procento polymerů, ale víc stabilizátorů, tak funguje i při trošičku nižších teplotách. Další produkt je tady Detourner Finish Quick Detailer, jak už jsem říkal, tady máme 70% vodu, 5% stabilizátory, 20% polymery a 5% povrchově aktivní látky. Ten produkt s tím Final bych doporučil pro jakoby každodenní použití. Můžete ho používat v podstatě každý den po umytí. Pokud někdo myje auto každý den, myslím si, že to je spíš na škodu, než že by to tomu autu prospělo, ale je to produkt, který třeba když stojíte na srazu a práší se tam, tak samozřejmě ten prach byste neměli tahat po tom autě, ale pokud to auto chcete mít co nejhezčí, tak vlastně tyhle ty dva produkty můžete v podstatě používat každou chvíli na to načančání. Zároveň můžete používat všechny tyhle ty produkty, jsou to detailery bez SEOčka. A
Pátý produkt, co jsem vybral, je Valet Pro Instant Detailer. Tam máme 8% polymerů, 6% povrchově aktivní látky, 8% stabilizátory a 68% voda. Zase té vody je tam relativně dost. Ten produkt jsem tady vybral taky k finálnímu doleštění, třeba od otisků prstů, odstranění nějakého drobného prachu a tak podobně. Tím se dostáváme k detailerům s SIOčkem, s keramickou složkou. Tady jsem vybral taky 5 produktů, je to trošičku zajímavější, protože tady mám 2 produkty od Gionu. První produkt od Gionu je Gion Ceramic Detailer složením 15% SIO, 10% polymery, 5% stabilizátory a 70% voda. A druhý produkt od Gionu je tady Gion Cure. Tam je 20% SIOčko, 10% polymery, 8% stabilizátory a 62% vody. Krásně vidíme to, proč je ten Cure daleko dražší, protože obsahuje daleko víc té keramické složky a zároveň méně vody. Víc stabilizátorů, takže ten Cure je daleko efektivnější pro to doplňování té ochrany, ale zároveň pro každodenní použití nebo respektive pro používání velmi často zas tak vhodný nebude. Třetí produkt je tady Detourner Ceramic Detailer. Tady máme 18% SIO, 12% polymery, 5% stabilizátory a 65% voda. Tady je zajímavý to, že má víc polymerů a víc SIOčka než Gion Ceramic Detailer, ale cenově je ten produkt úplně někde jinde. Čtvrtý produkt je CarPro Reload. Tady je nejzajímavější to, že má 25% SIOčka, 10% polymery, 5% stabilizátory a 60% voda. CarPro Reload je produkt, který má největší podíl SIOčka, proto ten produkt by už se šel zařadit jako samostatná ochrana laku. Pátý a poslední produkt jsem tady zařadil Cochemie Spray Sealant. Tady máme 15% SIOčko, 15% polymery, 10% stabilizátory a 60% voda. Zajímavý je, že má relativně velký procento jak polymerů, tak SIOčka a 10% stabilizátory. Díky tomu si myslím, že ten produkt bude daleko efektivnější ve větším rozpětí teplot a zároveň je to univerzálnější produkt, takže se dá používat jak na každodenní použití, třeba zrovna s nějakou lehkou ochranou. I pro auta, které třeba žádnou ochranu nemají, si myslím, že by byl velmi, velmi efektivní. A třetí složka, nebo třetí část, kterou si tady probereme, jsou tekutý vosky. Vybral jsem 4. První je Autofinance Glisten. Tam se pohybujeme 22% polymery, 15% přírodní vosky, 8% stabilizátory a 55% voda. Ten produkt je daleko vyváženější mezi přírodním a syntetickým voskem, mezi polymerem a přírodním voskem, takže díky tomu bude mít daleko hezčí finish. Druhý produkt, který jsem tady zvolil, je Detourner Hybrid Spray Wax, 25% polymery, 12% vosky a 8% stabilizátory s 55% vodou. Jo, ten podíl té vody je stejný jako u glistenu, ale má větší procento polymerů a menší procento vosku. To znamená, že ten produkt bude o trošičku odolnější. Třetí produkt, který jsem tady zvolil, je Soft 99 Water Block Spray. 20% polymery, 15% vosky, 8% stabilizátory a 57% voda. S Kochem Quick Shinem má 20% polymery, ale má 15% přírodní vosky. Jo, takže je to něco mezi, je to takový jako dobře vyvážený produkt, bych řekl.
a Kochemie Quick and Shine. Tady máme 20% polymery, 10% vosky, 8% stabilizátory a 62% voda. U toho Quick and Shine bych klidně řekl, že ten produkt je nejuniverzálnějšího charakteru, protože bude relativně levný na cenu a zároveň má 20% polymery, což je teda furt méně než Finesse nebo Detourner, ale zároveň 10% vosky s 8% stabilizátory je ideální pro to, aby ten finální lesk nebyl vůbec špatný a zároveň, aby ta cena tomu odpovídala. Proto jsem tady zvolil poslední produkty, který jsem rozdělil podle toho, kde byste je chtěli používat nebo pro koho by byly vhodní. Produkty pro každodenní údržbu, to znamená, že je můžete používat právě na to jako na čančání každý den, tak jsou Autofinesse Final a Soft 99 Luxury Gloss. Produkty, které jsou nejvhodnější pro doplňování ochrany, to znamená mezi třeba zrovna reaplikacema sealantů nebo dalších, tak Gion Cure, ten tam velmi vyniká, ale skvěle vycházel i Detourner Ceramic Detailer a Kochemie Spray Sealant. Nejlepší lesk, který vám udělá, bude určitě Autofinesse Glisten a Soft 99 Waterblock. Nejuniverzálnější produkty bude Kochemie Finish Spray Exterior a Kochemie Quick and Shine. Jsou produkty, které se dají používat velmi univerzálně. A pátý produkt, to je nejlepší poměr cena-výkon, tak tady rozhodně vyhráli Detourner Finish Quick Detailer, Detourner Hybrid Spray Wax, Kochemie Finish Spray Exterior a Kochemie Quick and Shine. To jsme si probrali detailery a tekutý vosky. Já doufám, že už máte jasno, který produkt je právě pro vás ten nejvhodnější. Každý má trošičku jiný specifikace, jiný složení, takže klidně neváhejte, pokud si nejste úplně jistý, napsat do komentářů, který produkt by pro vás byl nejvhodnější. Lesku zdar a budu rád za každou vaši zpětnou vazbu. Sdílejte, ať se podcast dostane ke všem vašim přátelům. Pokud to třeba někoho přímo může zajímat, tak ho označte a díky za poslech.